Chvilku jí to nech a pojď na to. Jo, je tam. Ty vogy. Hej, podběrák. Já jdu pro podběrák. Co jiného by to asi bylo? Oh yes. Je tam. Tak ho vyháčkuj a pust ho. Jo. Ty ježiši, ten to má teda. Jako má to pěkně, Má to ale dobře. jak to projelo tím podběrákem. Počkej, uděláme rychlou operaci. Tak, má to krásně píchlý, vidíte to? Krásně. Tak pojď nám ho, pojď stoupni si s ním a ukaž nám ho. Takovýhle. Tak tenhle už je, Krásně vysoký, dámy a pánové. je, ty ploutva. Má Ukaž krásný. hřbetní. Krásný. Tyjo, hele, tady je nějaký vzatej. Tady mu chybí jedna. Není to zraněné. Pěknej. Pěknej. Krásný, pustíme. Tak ho tam dej. To snad se vejde do minuty, aby to mohl být čortík. A už si plave. Ahoj rybo. Kámo, tak tohle bylo pěkný. Je to tam?